Historické bojové prapory! Pravo, levo, bok! Vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji první společnou schůzi obou komor parlamentu České republiky v 9. volebním období zde ve Vladislavském sále na Pražském hradě a všechny vás srdečně vítám. Dovolte mi, abych mezi námi uvítala nově zvoleného prezidenta České republiky, pana Petra Pavla. Vítám zde všechny vzácné hosty, kteří přijali naše pozvání. Zejména vítám manželku paní Evu Pavlovou a další členy rodiny, prezidenta Miloše Zemana a paní Ivu Zemanovou, prezidenta Václava Klause a paní Livii Klausovou, paní Dagmar Havlovou,
předsedu Ústavního soudu, pana Pavla Rycheckého a paní Helenu Rycheckou. Vážení přítomní, v přímé volbě prezidenta České republiky byl zvolen prezidentem republiky pan Petr Pavel. Na dnešní společné schůzi obou našich komor složí prezident republiky ústavou předepsaný slib. Slib prezidenta republiky je jediným bodem pořadu této schůze. Podle článku 59 ústavy a paragrafu 81 jednacího řádu Poslanecké sněmovny složí prezident republiky slib do rukou předsedy Senátu na společné schůzi obou komor. V souladu s článkem 55 ústavy se tímto aktem prezident republiky ujímá úřadu a zároveň začíná jeho pětileté volební období. Vážený pane prezidente, dnes složíte do rukou předsedy Senátu pana Miloše Vystrčila ústavou předepsaný slib. Prosím proto, abyste spolu s předsedou Senátu přistoupili ke stolu, na němž leží Ústava České republiky. Pane prezidente, prosím, abyste nyní položil ruku na Ústavu České republiky, přečetl slib prezidenta republiky, poté podáním ruky a následným podpisem tento slib potvrdil. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Vážené dámy a pánové, nyní zazní státní hymna. Thank you.
Děkuji a prosím předsedu Senátu, pana Miloše Vystrčila, aby zaujal své místo. Nyní předávám slovo prezidentu republiky. Vážení ústavní činitelé, vážení předchůdci v prezidentském úřadu, vážení hosté, moji blízcí a rodino, milí spoluobčané. Uplynulo téměř přesně 6 měsíců, kdy jsem vás u písecké brány žádal o důvěru ve volbách. Do kandidatury na úřad prezidenta jsem se pustil díky důvěře a podpoře mého nejbližšího okolí. Na začátku jsme tvořili malý tým. Postupně to byl širší tým a rostoucí počet podporovatelů ve všech krajích a krajanů v zahraničí. Až jsem se letos v lednu postavil před zaplněná náměstí v Čechách, ve Slezsku i na Moravě. Do volebních místností jste přišli, abyste řekli dost chaosu a otevřeli cestu vůli společně hledat řešení. Díky vám můžeme přispět k návratu hodnotové politiky. Díky vám pravda znovu zvítězila. Volbami skončila práce volebního týmu, ale začala práce mnohem složitější a delším pro nový tým. A tím novým týmem jsme dnes my všichni. Patří do něj lidé, kteří mě volili, ale i ti, kteří mě nevolili, nebo kteří vůbec nepřišli k volbám. Společně čelíme stejným problémům a jedině společně se s nimi také dokážeme úspěšně vypořádat. Slíbil jsem, že do vedení naší země pomohu vrátit důstojnost, respekt, slušnost a další hodnoty, které v posledních letech ztrácely na významu. Jako bychom na ně rezignovali v důsledku toho, že hlavním kritériem posuzování našich činů i osobností se stal úspěch, bez ohledu za jakou cenu a na úkor koho byl dosažen. Často nám to bohužel zdůrazňovali i nejvyšší představitelé státu. Příležitost tak dostávali populisté, kteří svůj vlastní úspěch a vliv opírají o lži, manipulaci a zneužívání strachu. Já ani můj tým jsme na tuto hru nikdy nepřistoupili. Vážím si toho, že rekordní účast ve volbách a jejich výsledek ukázali, že i vy dáváte přednost pravdě a slušnosti před nenávistnými útoky a překreslováním reality. Když politici nastupují do funkcí, často mluví o 100 dnech hájení. Předchází tím případné kritice za vlažný start. To by mě nebylo vlastní. Raději budu kritizován za příliš aktivní start. Proto brzy zveřejním svůj plán konkrétních cílů na prvních 100 dní ve funkci. Místo slov mě tak můžete posuzovat podle skutků. Stejně silná jako můj mandát z přímé volby je i tíha vědomí vašich očekávání a pocitu odpovědnosti za jejich naplnění. Role prezidenta je nejtěžší právě tam, kde končí rozsah jeho pravomocí. Je fér přiznat hned na začátku, že z tohoto důvodu na mnoho problémů sám nestačím. Budu ale aktivně hledat cesty ve spolupráci se všemi, kdo k takovým řešením mohou přispět. A všechny kroky, které vykonám, jsem připraven vysvětlovat a komunikovat. Zdůrazňoval jsem, že pracovat budu hlavně v Podhradí. Budu pokračovat v návštěvách regionů, abych na vlastní oči viděl a poznal, jaké problémy vás pálí nejvíc
abych dopřál sluchu těm, kdo mají pocit, a někdy oprávněně, že jim nikdo naslouchá. A spolu s odborníky, vládou a parlamentem budu hledat řešení. Podniknu konkrétní kroky, aby se Pražský hrad více otevřel občanům, kulturním, společenským a vzdělávacím akcím a aby se na hrad vrátila srozumitelná, transparentní a pravidelná komunikace. Se vší vážností vnímám současné obavy z ekonomické a sociální nejistoty. Chceme-li dlouhodobou prosperitu, je potřeba ekonomice vrátit zdravé základy a rovnováhu snížením inflace a výrazným snížením schodku veřejných financí. Budu naslouchat odborníkům a podporovat opatření, která to umožní, ačkoliv budou někdy bolet. Znakem vyspělé země, a já Českou republiku za vyspělou považuji, je solidarita. Vnější i vnitřní. Musíme být schopní a odhodlaní poskytnout pomocnou ruku těm, kdo si sami pomoci nemohou. Při nápravě systémových problémů, bez které se objektivně neobejdeme, jako je dlouhodobá neudržitelnost stávajícího daňového nebo důchodového systému, bude nezbytné ne plošně, ale adresně směřovat pomoc těm nejzranitelnějším. K dlouhodobé prosperitě také potřebujeme podporovat inovace a investice do nových technologií a posunout se díky nim k moderní ekonomice s vysokou přidanou hodnotou. A tím i k vyšším mzdám a životní úrovni. Už roky nám ale chybí vize, jak tyto dobré úmysly naplnit konkrétními kroky. A netýká se to jen ekonomiky. V uplynulých měsících jste vytvořili vlnu naděje a energie. Byl bych rád, abychom ji využili pro tvorbu společné vize pro Českou republiku. Tento proces bych během svého prezidentství rád zahájil. Naše reakce na krize posledních let, ale i prezidentská volba mě přesvědčily, že se umíme sjednotit za jeden cíl, přestože vidíme různé cesty k jeho dosažení. Jen potřebujeme tu jiskru odhodlání, že to má smysl. Není pravda, že je na to naše společnost příliš rozdělená. Spíše jsme si jen zvykli více mluvit o tom, co ji rozděluje. Narážíme na ostré hrany a upozorňujeme na problémy, které mezi nás vráží klín. Přitom bychom měli mnohem více mluvit o tom, co nás spojuje. Spravujeme stejnou zemi, mluvíme stejným jazykem. Toužíme po bezpečí, ceníme si svobody a demokracie. To platí od Krásné až po Bukovec, od Volendavy až po Vyšší Brod. Jsme všichni občané této krásné země. V každém z našich krajů žije mnoho lidí s jasnou představou, jak naši zemi posunout kupředu. Ale něco je brzdí. Předsudky, nedostatek odvahy nebo zbytečná byrokracie. Někteří tvrdí, že jsme příliš malí, aby byl náš hlas ve světě slyšet. Nebo slabí, abychom změnili názor silnějších partnerů. Ten pocit možná plyne i z toho, že historie k nám nebyla vždy úplně milostivá. Přeji si, abychom tento stín spolu dokázali překročit. Nekomplikujme jednoduché, nevyrábějme překážky, nestrácejme čas hledáním perfektního, abychom nakonec neudělali nic. Už mnohokrát jsme ukázali, co umíme. Nedávným příkladem je úspěšné předsednictví v Radě Evropské unie. Buďme aktivní a přenesme to i do dalších oblastí, například i na půdu NATO nebo OSN. Nečekejme, až větší státy přijdou s řešením.
kde je psáno, že těmi rozumnějšími a schopnějšími jsou vždy ti největší. Budu považovat za úspěch, když se za dobu mého prezidentství zvýší počet lidí, kteří se nenechají odradit nejistotou. Když něčemu věříme, musíme vystoupit z komfortní zóny a jít za svým cílem i v případě, že šance na úspěch je malá. Protože pokud člověk srdcem cítí, že to tak má být, nebo když mu rozum říká, že je to tak správné, může sice jeho plán narazit jednou, dvakrát, ale nakonec se to povede. Jsme země střední velikosti s unikátní polohou uprostřed Evropy. Díky tomu máme často střídnější pohled na svět než země s mocenskými ambicemi. V zahraniční politice proto můžeme být výrazným hráčem smilujícím partnery podobné rozlohy a uvažování. V Evropě je takových většina. Naučme se této pozice užívat. Pro inspiraci nemusíme chodit daleko. Ukrajina nám i našim partnerům ukázala, že nezlomné odhodlání je více než převaha a síla agresora. Právě jednotný středoevropský hlas bude důležitý, máme-li Ukrajině pomoci k vítězství. A nejen naše historická zkušenost by měla být důvodem, abychom v její podpoře i nadále pokračovali. Pomáháme tím nakonec i sami sobě. Chtěl bych, aby Česko bylo za našimi hranicemi vnímáno jako aktivní a spolehlivý partner s vlastními názory, který dokáže věci ovlivnit k lepšímu. Jako prezident České republiky udělám maximum, abychom renomé naší země v zahraničí pozvedli na novou úroveň. A také změnili způsob, jak o sobě přemýšlíme my sami. Rozdíl ve všem nakonec dělají lidé, kteří vstanou a jdou to zkusit. Znovu a znovu. Pojďme změnit přístup k druhým i k sobě samým. Rozhlédněme se po úspěšných jednotlivcích a inspirujme se dobrými příklady. Podporujme své zaměstnance ve firmách i ve státní správě. Dejme jim šanci být kreativní, rozvíjet se, realizovat projekty a nést za ně odpovědnost. A to i s rizikem, že někdy selžou. Právě taková zkušenost může naši společnost krok za krokem posunout dál. Ten cíl ale zdaleka není jen o mně. Jsme jeden tým a začít musíme společně. Jako prezident budu tento způsob uvažování podporovat. Rád zviditelním každého, kdo má odvahu a dokáže takový krok kupředu udělat. Dám záštitu projektům, které budou dobrými příklady takové praxe. Abychom sami sobě, ale i světu ukázali, že jsme národ, který má svůj názor, má pro něj dobré argumenty a umí si za ním stát. Musíme si udržet pokoru, to ale neznamená, že nemůžeme mít odvahu, vizi nebo ideu. Takovou stopu bych rád viděl u nás doma a přál bych si, aby byla viditelná i ve světě. Dámy a pánové, vážení hosté, děkuji vám za pozornost a přeji vše dobré.
Děkuji prezidentu republiky za jeho inaugurační projev. Vážený pane prezidente, přeji vám mnoho sil, moudrosti a pevné zdraví, aby se vám podařilo splnit očekávání nejen vaše vlastní, ale zejména ta, která do vás vkládá veřejnost. Zároveň vám přeji odhodlání budovat, chránit a rozvíjet Českou republiku v duchu nedotknutelných hodnot lidské důstojnosti a svobody, což my všichni, nejen my přítomní zde v sále, ale všichni občané České republiky společně sdílíme, neboť je to vepsáno v samotné preambuli ústavy, na kterou jste právě složil slib. Vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, program první společné schůze obou komor parlamentu České republiky se naplnil. Děkuji vám všem za účast a schůzi tímto končím. Historické bojové prapory! Bravo, vlevo, bok! Historické bojové prapory! Pochodem, chod! Prapory! Chodem! Chod! Thank you.
Procedurální stránka, to, že vláda, respektive vládní koalice, použila pro projednání tohoto zákona ten institut legislativní nouze a ten může být pak tím Thank you.
více, protože těch...
Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi vás všechny přivítat a poděkovat na úvod Kateřině Marii Tiché a Kínovu dětskému sboru za krásné provedení naší hymny. Děkuju. Chci vám také poděkovat za tu úžasnou atmosféru a energii, kterou sem přinášíte. A musím říct, že je to pro mě úžasná odměna vidět vás tady tolik, zvlášť potom, co včera počasí nepřálo a je krásné, že nám dnes organizátoři zajistili i trochu toho hezkého počasí. Je moc pěkné vás vidět tady tolik. Vy jste asi měli možnost na těch obrazovkách vidět záznam projevu z Vladislavského sálu, tak to nebudu opakovat. Ale to, co bych tady chtěl zdůraznit, je, že inaugurace je příležitostí, abychom si připomněli hodnoty. Právě ty hodnoty, které se v poslední době pro mnoho lidí začaly tak citelně vytrácet. A jsou to hodnoty, na kterých stojí naše země a které jsou pro nás tak důležité, že byly vtěleny do základního zákona. A základní zákon, tedy ústava, právě chrání lidská práva, důstojnost, rovnost před zákonem, tedy věci, bez kterých bychom nemohli být demokratickou zemí, ani součástí velké rodiny demokratických zemí. A tyto hodnoty by měl na prvním místě chránit prezident. A nakonec mu to ústava přímo ukládá. Je to z velké části i o symbolech, proto také prezident sídlí tady na Pražském hradě, sídle českých knížat a králů, a nad hradem na jeho vlajce je heslo Pravda vítězí, které se táhne celou naší historii až k mistru Janu Husovi. A mnoho lidí v posledních letech opravdu nabylo dojem,
že tyto hodnoty ztrácí na významu, že se vytrácejí a proto se také občas postavili na odpor. A my jsme možná zaznamenali před několika lety, že se skupina takových občanů, kteří došli k závěru, že hodnoty jsou pošlapávány právě tady na hradě, tak se rozhodla jeden ten symbol z hradu odnést. A odnesli standartu prezidenta. Tu standartu tehdy částečně rozstříhali na menší kousky a poslali ji občanům právě jako ten symbol, že jim vlastně jsou ty hodnoty vraceny. A já jsem velice rád, že vám tady dnes s mojí ženou Evou můžeme říct, že my vnímáme pozici prezidenta a manželky prezidenta, protože Eva nemá ráda titul první dámy, že ji vnímáme jako službu. Že ji vnímáme jako službu vám všem, ne sobě. A že bychom skutečně... A že jsme skutečně připraveni udělat všechno pro to, aby ta změna nastala. A jestli můžu poprosit o ten symbol té změny. To je ta standarta, která byla z hradu odnesena, byla restaurována a teď se na hrad vrací jako symbol návratu těch hodnot. A abyste měli možnost se na ní podívat i zblízka, tak se brzo stane součástí prohlídkového okruhu Pražského hradu i s tím příběhem, který provází. Abychom si mohli připomínat, že hodnoty jsou něco, o co můžeme velice rychle přijít a že si je musíme hlídat, aby se nám zase nestratili, jako se nám na nějakou dobu ztratila tato standarda. A my proto i s mojí ženou uděláme všechno. A budeme se moc těšit, že nám v tom pomůžete, protože sami to nezvládneme. Moc vám všem děkuju a přeju krásný den. Jak mech a tenká jak vlas.
A na závěr bych chtěl říct, nebude to lehké, ale zvládneme to. Naschle. Petr Pavel, tady s námi je Petr News, stále, politolog. Služba vám všem, to byla slova, která zazněla tady na balkoně na třetí nádvoří před chvílí. Jak rozdíl v tomto bude skutečně přístup k tomu, co se v Česku úplně nenosí? To znamená, že politika je službou, je službou veřejnosti, správou věcí veřejnou, že tam nastupuje s tím, že chce vykonat nějaké roky. No, ono je to hezké učení, služba veřejnosti, to nejenom nejvyšší ústavní činitelé politici, ale vlastně celá státní a veřejná správa. Ale bohužel ten obraz státní a veřejné správy určitě je takový, že spíš než služba je to někdo, kdo jim dává pokyn, co mají dělat, kdo určuje mantinely, což samozřejmě také je jeden z nástrojů nebo jeden ze způsobů toho, jak má státní správa fungovat nebo čemu je, ale většina občanů to asi bude brát spíš jako takové, možná i trošku kliše, jako třeba takový patos, než aby zatím viděli, že by se něco konkrétně změnilo, že politik, ale nejenom politik, ale státní správa, veřejná správa, státní instituce, že by skutečně byli jakoby těmi služebníky v uvozovkách. Takže je to spíš takový idealistický koncept, nevím, nakolik vůbec i prezident k tomu může přispět. On sám říkal, že bude jezdit do krajů, bude se zajímat o to, co lidi trápí, aby věděl, jaké jsou problémy, mohl to pak využít při svém vlastním rozhodování, ale zároveň on samozřejmě se vědomí toho, jaké limity má jako prezident, a že řadu těch zejména vnitropolitických otázek, sociálních, ekonomických, přímým způsobem ovlivnit nemůže. Petr Pavel v tuto chvíli míří k soše Tomáše Garrigua Masaryka na Hradčanské náměstí, kde chce položit květiny, ostatně k postavě člověka, který vnímal politiku jako službu. Co se musí stát, abychom my všichni, podobně jako mnozí v jiných demokratických západních společnostech, kde ta demokracie má další tradici, vnímali politiku jako službu? Bohužel to nikdy nebude v silách jednoho člověka, byť byl zvolen velmi silným mandátem, byť je to nejvyšší představitel státu, ale nikdy to není úkol, který by mohl zvládnout skutečně prezident. Tady se musíme bavit o politicích ve všech sférách a na všech úrovních vládnutí, od komunální až po tu nejvyšší. A bohužel to, co občané často vidí, a proto jsem říkal, že to možná je spíš takový idealistický prvek, to, co občané často vidí, tak vidí, že politici na všech úrovních, kromě toho, že tam jsou pochopitelně politici, kteří se snaží to brát jako službu, tak tam vždycky jsou i politici, pro něž ten prostor je spíš něčím, kde se můžou obohatit, kde můžou prosazovat svůj vliv, kde můžou prosazovat svoje vlastní podnikatelské zájmy a podobně. Muselo by to jít skutečně napříč všemi úrovněmi vládnutí a byť samozřejmě člověk může fandit prezidentu v tom, aby on svým způsobem k tomu přispěl, nikdy to nebude úkol, který by mohl zvládnout pouze on, ale bude to skutečně záležet od toho každého jediného řadového komunálního zastupitele přes všechny úrovně až po prezidenta. Já se ještě vrátím na balkon, svěšení, standardy. Do jaké míry to zapadá do toho příběhu, se kterým vlastně Petr Pavel jako nový český prezident přichází? On hodně zdůrazňoval to slovo symbol.
Myslím, že ta symbolika patří tradičně i k těm českým novodobým dějinám. My se rádi odkazujeme na symboly, rádi odkazujeme na tradice, tradice minulosti. Zejména rádi odkazujeme na tradice první republiky, protože to je v té naší minulosti to období, ve kterém, řekněme, jsme byli relativně vyspělou zemí, a to nejenom vnitropoliticky vyspělou, byť samozřejmě i první republika měla své vlastní mouchy, ale i vyspělou v tom širším evropském, středoevropském, mezinárodním kontextu. Takže odkaz na symboly, odkaz na tradice, přesně při takových příležitostech, jako jsou státní svátky, jako je inaugurace prezidenta, jako jsou třeba různé další události toho ceremoniálního charakteru, je asi přirozený, nejsme ve vzduchoprázdnu, a teď nemyslím prostorovém vzduchoprázdnu, ale spíš tím časovém vzduchoprázdnu. Navazujeme na dění v minulosti, navazujeme na tradice minulosti, navazujeme na politiky, které tady měl před námi, které vytváří tradici. A ostatně zrovna u prezidentského úřadu je, myslím, ta provázanost s tou prvorepublikovou prezidentskou tradicí poměrně silná. Asi bychom hledali jinou instituci v českém ústavním systému, kde by právě ta provázanost s tím prvorepublikovým zřízením byla tak silná. Právě na Hradčanské náměstí, kde položí květiny. My jako společnost, on vlastně i v tom projevu hodně mluvil, my jako společnost, my jako národ, my jako stát, můžeme něco dokázat. Je to určitě taky proměna. Čestná sláži! Čelně! Poctě! Zbraň! Dva sice velmi silné představitele, ale silné představitele, kteří často... Stráži. Kdo se? Zbraň! Bojové prapory! Vpravo! Bok! Dobrý den. Hodně sil. Díky moc. Děkuju. Gratuluju. Hodně štěstí. Děkuji moc.
A tady máte od nás na památku, jak doufáme, že bude v kanceláře, uvidíme ji. Děkujeme. Pane prezidente, před 30 lety jsem tu byl na Havla, dneska jsem tu na Pavla. Děkuju. Congratulations, Mr. President. Thank you. All the best. Pane prezidente, děkujeme moc. Dobrý den. Zdravím, Krteček. Vy jste vytrvalý. Ano. Díky. Přejeme, ať jste opravdu vyspátní této republiky. Díky moc. Děkujeme. Dobrý den. Tak, prezident, Děkuju. Děkuji. Můžete mi hodit pod pane prezidente, prosím vás. To možná zvládnu, každý. Ne, vy jste zlatý. Mám někde dolů. Je to, s vaším podpisem to bude perfektní. Díky moc, jste zlatý. Tady ještě nemali gratulovat. Hodně tak, štěstí, prosím, zdraví. A díky. Teda zdraví, já jsem z Bratislavy. Pane prezidente. Děkuju. Jeden podpis naposled ode mě. Díky moc. Ať se ti daří. Pozdrav paní Evě. Díky. Pozdrav paní Evě. Bez ní by to nešlo. Přesně tak. Děkuju. Děkuji. Mějte se hezky, na shle. Díky moc, na shle. Na shle.
Thank you.
Thank you.
Moc vám děkujeme a musím říct, že jestli jsem se ve Vladislavském sále cítil poněkud stísněn, tak teď už se cítím vyloženě nesvůj. Protože mít třetí vystoupení během jedné hodiny, to už je tempo skoro jako v poslanecké sněmovně pro řečníky s přednostním právem. A já vzhledem k tomu... Vzhledem tomu, že jste si možná mohli všimnout v průběhu kampaně, že jsem nebyl úplně nejzdílnější, protože zastávám názor, že člověk by měl mluvit tehdy, když má co říct, tak dnes už se cítím, že už jsem dávno překročil svoji normu a několik dalších dní budu muset mlčet. Ale co by to bylo za pořádnou společenskou akci, kdyby na závěr nebylo něco jako při Oscarech. Takže musíme to zakončit touhle krásnou tečkou poděkováním vám všem. A protože každý z vás měl menší či větší podíl na tom, že ten sen nebo myšlenka, kterou jsme pojali s mými nejbližšími a s mým nejbližším týmem před nějakým časem, se dostal až sem. A samozřejmě vám všem za to patří dík. Já myslím, že na prvním místě bych asi měl poděkovat rodině, protože bez rodinného zázemí to nikdy nejde a v kandidatuře na prezidentskou funkci už vůbec ne. A mé rodině to samozřejmě přineslo do života velké změny a zdaleka ne všechny byly pozitivní. Takže já jim všem chci poděkovat za to, že to vzali sportovně a že se rozhodli se s tím vypořádat stejně, jako jsme se s tím rozhodli vypořádat my s Evou. A když už mluvím o Evě, tedy o své ženě, ona nemá ráda označení první dáma a já se jí ani moc nedivím, protože právě teď posledních, řekněme, 10 let první dáma moc vidět nebyla, takže si na to musíme zase trochu zvyknout. Ale já jsem rád, že mohu tady o Evě pár slov říct, protože ona do toho nápadu zpočátku vůbec nebyla nijak nadšená. A když... Je to tak? A postupně se s tím zžívala, až se s tím zžila do takové míry, že byla podstatnou částí toho úspěchu. Mimika nás každého prozrazuje. No, já musím říct, že i když Eva to označení první dáma nemá ráda, takže jsem přesvědčen o tom, že bude skvělou první dámou. Nejenom, že bude vidět a bude působit na lidi příjemně, ale zároveň je také připravená a odhodlaná dělat to, co asi od první dámy bychom očekávali. To znamená, že se bude věnovat tématům, jako je prevence vážných chorob, jako jsou rodinné vztahy, péče o děti, péče o seniory, případně otázky žen. A já jsem připraven jí v tom poskytnout maximální podporu, aby teda byla nejenom tou ozdobou po mém boku, ale aby taky byla plnohodnotnou první dámou. Já jsem mu vlezla teď do toho jeho projevu, ale chtěla jsem říct, že tam je důležitá hlavně jeho podpora, že jo? Další, komu bych rád poděkoval, je tým, který mě provázel na celé té cestě. A musím říct, že tým opravdu odvedl skvělou práci. Ten tým se postupně zvětšoval, ale nakonec jsme se ustálili někde kolem 20 lidí a musím říct, že za celou tu dobu, co jsme byli spolu, a nebylo to jenom toho půl roku v té ostré kampani, byla to doba i předtím, kdy jsem se na tu kandidaturu připravoval. A to, co je obdivuhodné, že nejenom, že ti lidé vnesli do týmu každý svoji expertízu, ale vnesli do toho i pohodu.
A za celou tu dobu v týmu nezazněl jediné skřípání, jediná hádka a vlastně díky tomu, že ta atmosféra byla takhle skvělá, tak si myslím, že jsme to mohli dovést až do toho zdárného konce. Takže ještě jednou všem členům mého týmu velký dík. A jsem rád, že se někteří rozhodli se mnou pokračovat. No a vracím se v poděkování k vám všem, protože v průběhu kampaně jsem měl možnost se opřít o podporu velkého množství lidí, ať už to byli podnikatelé, ať to byli herci, sportovci, ať to byli harlejáři třeba, nebo kterákoliv jiná skupina, nerad bych na někoho zapomenul. Ale opravdu ta možnost opřít se o tolik z vás byla úžasná a já si toho moc vážím, i toho, že jste dnes tady. Chci vám ještě jednou moc poděkovat, užijte si ten dnešní den a budu se těšit na spolupráci. Děkuju, na zdraví. Jsou štěstí, tak je to dobrý. Oh,
Prosím bych přidat. Krásné slavnostní odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Před vámi stojí bývalý spirituál kvintet, respektive sestava z lidí, kteří během 60leté činnosti v kapele někdy byli. Já jsem mýval takový status čekatele na bezplatnou funkci kapelníka, a to proto, že jediný z celé kapely jsem zažil všechny naše prezidenty od založení státu. Toho prvního jsem si moc neužil, ale ty ostatní komplet. A tak se považuji za znalce a chci říct, doufám, že mluvím ze srdce kolegům i ze srdce vám, že jsem hrozně rád, že ten seznam těch prezidentů dneska už dost dlouhý nakonec vypadá zase slušně a optimisticky. Takže my jsme si připravili, protože všechny hlasy už tam nebudou, tak jsme si připravili písničky, které s námi zpívali posluchači. Ta první byla jedna z nich, budou následovat další. Pokud máte chuť, znáte to, a i když ne, tak si s námi prosím zaspívejte.
srdce být a ne planetou, až se k nám právo vrátí. Chci se třást vás země staletou, až se k nám právo vrátí. Já čekám dál, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí, vrátí, já čekám dál, já čekám dál, až se k nám právo vrátí, kam si tam půjdu a co si budu číst. Až se k nám právo vrátí, a na co mám chuť, to budu jít. Až se k nám právo vrátí, až se k nám právo vrátí, Já čekám, já čekám, já čekám.